Dámy a pánové, krásné nedělní dopoledne, vypadá to, že počasí ve Frenštátě se opravdu umoudří a že nám dopřeje a vytvoří příjemnou kulisu pro dnešní finálové boje v rámci dalšího kola českého hokejového poháru. Tuto chvíli se otevírají brány prvního dnešního finále Amatér, které sledují diváci nejen tady přímo ve Frenštátské aréně, ale samozřejmě i doma u televizních obrazovek, protože tak, jak jsme si zvykli, každou neděli běží přímý přenos dění v rámci pohárových velkých cen a to na internetovém kanálu ČT Sport. Dnešní finále Amatér Tour odstartuje celkem 15 dvojic, ta úplně první zahajovací reprezentuje Hvězdecký klub Stará Ves nad Ondřejnicí, Lasy 2 a Dana Pinkavová. Data parkouru, délka dráhy 480 metrů, stanovený čas 83 vteřin. Článek hodnocení 2-3-8-2-2, to znamená, že bychom měli a mělo by tedy o vítězi dnešního finále rozhodnout jedno rozeskakování na čas. Do koho by přistoupila zmiňovaná zahajovací dvojice Lasy 2 a Dana Pinkavová. Dana Pinkavová a Lasy 2, dvojice, která nám otevře dnešní první finále. Jezdkyně, která v loňském roce vlastně vyhrála to celkové bodování v rámci Amatér Tour, nevyhrála však hořovické finále této amatérské série. No a Dana Pinkavová se vrací vlastně do sedla, vrací se na pohárová kolbiště po zranění. Tak uvidíme, jak se jí bude dnes dařit v rámci tohoto finále. Každopádně sledujeme dvojici, která si první kvalifikaci připsala 11 a ve druhé potom 16 bodů. Takže jich má 27 a vstupuje do dnešního místa, do dnešního finále z pátého místa po kvalifikaci. Dana Pinkavová aktuálně figuruje na 11. místě průběžného pořadí letošního žebříčku Amatér Tour, když bodovala v Martinicích, tam si připisovala 9 bodů a 19 potom v Brně. A potom bohužel se odmlčela právě vlivem zmiňovaného zranění. Hned na úvod ve skvělé vystoupení dvojice Lasy 2 a Dana Pinkavová, čas 67-88, no a jisté tedy je, že pokud budeme sledovat rozeskakování, tak pouze bezchybný boj. Jiná varianta už možná není. Klinsmann a Daniela Potyšová. Dvojice reprezentující jezdecký klub Mustang. Samozřejmě parkour pro dnešní amatérské finále je z dílny Roberta Smékala. Pro základní část je připraveno celkem 10 překážek a 11 skoků. Na trase je tedy jedna kombinace s označením 6A a B. Daniela Popišová jsou prozatím bezchybní a točí na pravou ruku do závěrečné pasáže. Oh,
Základní části dnešního partnerského finále jsme viděli dvě dvojice a už máme zajištěno rozeskakování, protože i Klinsmann a Daniela Potyšová dokončili bez chyby. Ten čas je 71,50 sekundy. Startovní pořadí patří domácí dvojici reprezentující Slovan Frenštát, Alkema a Jana Gračková. Startovala domácí dvojice Algema a Jana Gračková. Sledujeme dvojici, která si připisovala body v první i ve druhé kvalifikaci. V té první soutěži číslo 2 celého meetingu 17 bodů a potom tedy včera v té sobotní kvalifikaci 18 bodů, no a figuruje na druhém místě žebříčku po dvou kvalifikacích. Každopádně to je dvojice, které domácí kolbiště, tak říkajíc, chutná, vyhovuje. Jak jsme už říkali v dnešní první soutěži, tak tráva je připravena znamenitě a i ten déšť, který přišel v noci na pátek a potom i na dnešek, na neděli, tak tomu pouze prospěl. I domácí dvojice Algema a Jana Gračková půjdou dál, půjdou do rozeskakování. Čas měli 71,36 sekundy. V tuto chvíli dochází ke změně délky dráhy základního parkouru na 430 metrů. Stanovený čas tedy má novou hodnotu 74 vteřin. A my se posouváme dál. Startovní listinou jsme u čtvrté dvojice Demont a Miroslava Škanderová. Reprezentují jezdecký klub Javorový. Takže prozatím sledujeme v rámci tohoto dnešního prvního finále 100% úspěšnost. Všechny tři dokončivší dvojice šly základní parkour bez zaváhání a postupují do rozeskakování. Uvidíme, jak na tom bude Demont, v jehož sedle se prezentuje Miroslava Škanderová. To je dvojice, která si v první kvalifikaci připisovala 10 bodů, ve druhé potom 8. A figuruje na 10. místě žebříčku v rámci tohoto meetingu, samozřejmě v rámci meetingu, který je 6. v pořadí letošního ročníku českého skokového poháru. A zatím jdou tedy i přes ty komplikace, které přišly v kombinaci, jak jsme říkali, kombinace 6AB, 6A boxer, 6B kolmý skok, tak přesto dvojice pokračuje prozatím bez chyby a vypadá to tedy, že ta 100% úspěšnost by mohla pokračovat, ale už tomu tak není, protože chybovali na 8. překážce. To znamená, že první chyba v rámci dnešního amatérského finále. Chyba na osmičce připisuje dvojici na konto 4.4. body a každopádně zavírá cestu do dnešního rozeskakování. Částka 75-47. Ještě opravuji čas, ten byl 70,11 sekundy. Páté startovní pořadí patří dvojici reprezentující stáj Ekbus Sport, Magic Stipr a Petra Hruskova. I Magic Stipr, v jehož sedle startuje Petra Hruskova, až jsou dvojicí, která bodovala, tak říkajíc, obou kvalifikacích tady ve Frenštátě. Té první páteční si připisovali 6 bodů,
v sobotu potom 19. To znamená, ta včerejší kvalifikace vyšla oznání lépe. Jaký je systém bodování v rámci Amateur Tour, to už asi většina diváků velmi dobře ví. Vítěz si připisuje 20 bodů, druhý potom 19, 18 a tak dále, takže boduje první 20 startovního pole v rámci kvalifikace. Stále se věnujeme dvojici Magic Slipper a Petra Hrusková, ale bohužel přichází chyba v kombinaci na tom zmiňovaném Oxeru, který je vstupní právě do té jediné kombinace, která je na trase, která je připravena právě pro dnešní základní parkour v rámci Amateur Tour. Dvojice točí do té závěrečné pasáže, 9-10 na distanci. Po dvou chybách 8 trestných bodů a čas 69,99 sekundy. Sledovali jsme dvojici Magic Slipper a Petra Hrusková. Kolbiští vystřídá Denisa Škanderová a Kvastina. Takže další dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Javorový. Zvukové znamení otevřelo frenštátské kolbiště dvojici, kterou jsme zmiňovali, tedy Kvastina a Denisa Škanderová. Prozatím tři dvojice dokončili základní parkour bez chyby a zapsali se tak na startovní listinu rozeskakování. Uvidíme, zda po této dvojici bude kvarteto bezchybných kompletní. Denisa Škanderová je prozatím za třetí překážkou. Ví, že v soutěžích tohoto modelu není potřeba v základním parkouru nikam pospíchat. Jde o to vejít se do stanoveného času a ten byl snížen tedy po dohodě sboru rozhodčích na 74 vteřin. I kombinace nebyla žádným zásadním problémem pro tuto dvojici a prozatím tedy pokračují bezchybně parkourem. Před sebou mají poslední tři překážky. Hodní skok s číslem 8 a pak tedy po oblouku, po obratu na levou ruku. Poslední dvě, 9 a 10. Dnešní finále Amateur Tour nekončí ani pro dvojici Kvastina a Denisa Škanderová. Bezchybný výkon v základním parkouru je řadí a posouvá do rozeskakování. Princesa Jungle a Tereza Rojáková, dvojice, které patří startovní pořadí 7 a reprezentují sportovní stáj Atos. Tereza Rojáková a Princess of Jungle jsou dvojicí, která vstupuje do dnešního finále z 19. příčky, když bodovali pouze v pátek. Připsali si 8 bodů. Je pravda, že to pořadí, které posouvá do finále, není ničem podstatné. Jde pouze o to proniknout si tím kvalifikací právě do nedělního finále a tak někteří jezdci, když řekněme zariskují, tak nemusí obě kvalifikace, stačí jim pouze jedna, pouze pár bodů z první kvalifikace pro to, aby se dostali do dnešního finále, ale každopádně základní parkour bude pro tuto dvojici tím posledním v rámci dnešního programu, protože už chybovali. A to na páté překážce, to znamená, že si už vezou 4 trestné body a to jim samozřejmě zavírá cestu do rozeskakování. Druhá chyba přichází na poslední překážce, to znamená, že
Tereza Rojáková a Princess of Jungle si odnáší z tohoto finálového kolbiště 8 trestních bodů a čas byl 74,92, takže ještě jeden trestní bod na čas, celkem 9. Ke svému šestému kolu letošního ročníku se český skokový pohár přesunul opět na sever Moravy. 7 dvojic, 4 z nich dokončili ve Skvěvi, to je velmi solidní úspěšnost. Uvidíme, jaké bude konečné složení té startovní listiny právě pro dnešní finále amatérů. První z finálových soutěží tohoto dne, tak jak jsme zvyklí při jednotlivých kolech českého skokového poháru. Mezi partnery Gold patří společnosti Bioveta, Kofola, dobrá zpráva především pro diváky přímo tady ve Frenštátě, že opravdu přestává pršet, přestalo pršet. Mračna se trošku zvedají, takže a posvítá i sluníčko. Vypadá to, že opravdu by se to počasí mohlo umoudřit a mohlo nám dopřát velmi příjemnou sportovní podívanou dalšího kola českého skokového poháru. Tak držme si navzájem palce. Generální tiskový partner je časopis Jezdectví. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, časopis Jezdec, internetová televize EquiTV, Parkour Index a časopis Svět koní. Mezi oficiální dodavatele patří společnosti... V tuto chvíli v kolbišti vyčkává další dvojice povolení startu, jelikož přímo v aréně probíhá reklamní přestávka. Stejně jako v minulých letech, i v letošním roce Asociace Český skokový pohár podporuje Český národní registr dárců dřeně. Sledujete nedělní finále Amatér Tour. Reklamní pauza za námi a to znamená, že se otevírá druhá polovina startovního pole základní části dnešního finále Amatér Tour, konkrétně dvojicí reprezentující jezdecký klub Dřevěný dvůr Baška, Mamio a Žaneta Poláškova. Už jsme to také dnes zmiňovali, že už zbyly pouze dvě velké ceny, které se jedou na trávě na travnatém povrchu kolbiště. V Ostravě ta velká cena už letos proběhla a dnes tedy budeme sledovat vlastně poslední letošní velkou cenu právě na tomto kdysi tak velmi oblíbeném povrchu. Ale povrchu, který pořád vyžaduje opravdu maximální péči a jak v Ostravě letos, tak tady ve Frenštátě neponechal nic náhodě. Tak bohužel tato dvojice je vyloučena propad. Věřme tomu, že oba aktéři budou v pořádku a že to nebude mít ani pro jednoho z nich žádné zásadní zdravotní následky. Posouváme se na startovní pořadí 9, Pikola Balerina a Dana Čichoňová. Takže první pád máme za sebou v rámci dnešního finále Amatér Tour. Věřme tomu, že byl i poslední, jak velmi často říkáme při těchto přenosech, tak i pády k tomuto sportu patří. Vždy je důležité, aby příliš nebolely a neměly žádné zdravotní ani jiné následky. Vypadalo to ale, že Žaneta Polášková i Mamio jsou v pořádku a že tento pád nezanechal na nich žádné zásadní stopy. Věnujme se ale další dvojici, Pikola Balerina a Dana Čichoňová. To je dvojice, která si připisovala body pouze v té včerejší sobotní kvalifikaci Amatér Tour. Tam brali 10 bodů a zařadilo je to na 17. místo žebříčku vlastně pro vstup do dnešního finále. Jak už jsme říkali, ty body z kvalifikací nejsou úplně důležité. Tam je zásadní projít tím sítem do té nedělní finálové maximálně 25. To je také nové pravidlo pro sezonu 2015. Do loňska jsme byli zvyklí sledovat vždy finálovou 20. Pro sezonu letošní byl tento počet finalistů v rámci Amatér Tour navýšen na maximálně 25. Thank you.
pátá dvojice, která si užila bezchybný základní parkour a to jí posouvá do rozkakování. Čas byl 71,3 sekundy. Uzavíráme první desítku startovní listiny základní části dnešního finále Amatér Tour a to Marian s blázenskou dvojicí Le Prince a Ladislava Henslova. Kolbiště bylo otevřeno a tak tedy vyráží, tak říkají, základního parkouru dvojice, která sice reprezentuje jezdecký klub Mariánské Lázně, ale to by se měla do Frenštátu opravdu hodně z ruky. Je to ale dvojice, která trvale působí tady v regionu, v okolí Frenštátu a pouze reprezentuje jezdecký klub Mariánské Lázně. Ale je to dvojice, která zapisovala 20 bodů při páteční, a nejen při páteční, ale i při sobotní kvalifikaci. Takže vstupuje do dnešního finále vlastně z prvního místa toho žebříčku Amatér Tour pro to dnešní kolo. Ale jak jsme viděli, už má na svém kontě jednu chybu a to jí tím pádem nepouští do rozeskakování. Takže dva plné bodové příděly v rámci kvalifikací nejsou zárukou úspěchu v dnešním finále. Teď opravdu trochu nesnází, tak říkajíc, před kombinací. Už pouze poslední dvě překážky, 9 a 10. Čas této dvojice je 82.31 a to znamená, že celkem si Le Prince a Ladislava Henslova odnesou kolbiště 7 trestních bodů. Jezdecký klub Dante Polanka na Podrou reprezentuje 11. dvojice ve startovní listiny Irene a Eva Krivá. Irene a Eva Krivá jsou dvojicí, která startovala pouze v té páteční kvalifikaci. Tam si připsali 13 bodů a to je zařadilo do té elitní finálové společnosti, kam vstupují ze 14. místa. A Eva Krivá aktuálně figuruje na děleném 20. místě průběžného pořadí letošního ročníku Amatér Tour, když má na svém kontě 17 bodů, stejně jako Tereza Šrámková. Eva Krivá si je připisovala na své konto při třetí velké ceně, která se konala také na trávě, a to v Ostravě. No a zatím Eva Krivá postupuje bezchybně i dnešní základní části finále Amatér Tour. Takže by dnešní nedělní dopoledne mohlo být pro tuto jezdkyni ve znamení dalších pohárových bodů. Šestá bezchybná dvojice a čas 69.28. Sledovali jsme Evu Krivou v sedle Kristy Irene. Lucie Popelková a Whitespot reprezentují jezdecký klub Dolní Bůr Robel Lhotka a patří jim startovní pořadí 12. Šestice bezchybných prozatím, poměrně početné startovní pole pro dnešní rozeskakování. Uvidíme, kolik jich bude celkově. Odstartují v této základní části, když počítáme i Luci Popelkovou, tak ještě 4 dvojice. To znamená, že maximálně bychom mohli mít do rozeskakování 10 dvojic, ale myslím si, že se nám plná desítka nenaplní. Uvidíme. Nechme se překvapit. Tuto chvíli na prosluněném kolbišti startuje White Spot Valach
plemene Český teplokrevník a v jeho sedle Lucie Popelková. Sledujeme jeskyni, která si také připisovala už body letošního ročníku Amateur Tour do toho celkového pořadí. Má jich na svém kontě 13 a figuruje na 29. místě. Těch 13 bodů si připisovala také v Ostravě. White Spota a Lucie Popelková jsou v cíli. Po jedné chybě si nesou domů 4 trestné body a to je samozřejmě nepouští do rozeskakování. Kasilas 1 a Daniela Potyšová. To je 13. dvojice ze základní startovní listiny dnešního finále Amateur Tour. Prozatím 6 dvojic bylo bezchybný. Daniela Potyšová při svém druhém startu v rámci dnešního finále startovala jako druhá s Valachem Klinsmann, dokončili bez chyby, takže tato jezdkyně reprezentující jezdecký klub Mustang už jednu jízdenku do dnešního rozeskakování každopádně má. V tuto chvíli tedy bojuje o druhou. Míříme do kombinace 6AB. Ani tam nechybovala tato dvojice, takže vypadá to, že by Daniela Potyšová mohla opravdu figurovat dvakrát na startovní listině dnešního rozeskakování. Poslední tři překážky, už pouze dvě, které by jí v tom mohly zabránit. Samozřejmě ještě poslední překážkou může být čas, ale pokud se dívám na časomíru, tak tam by to mělo stačit. Sedmá bezchybná dvojice celkově, čas byl 66-77 a po druhé Daniela Potyšová na startovní listině rozeskakování dnešního finále Amateur Tour. V základní části odstartují ještě dvě dvojice, první z nich domácí barva Vetrezu Slovanu Frenštát, Sympatika Adama Dino a Jana Gračková. A Jana Gračková už startovala s Kristinou Algema a také dokončili bez chyby. To znamená, že to je další adeptka, tak říkajíc, na druhé místo ve startovní listině pro dnešní rozeskakování. Sympatika Adamantino, Klisna, která startovala pouze v páteční kvalifikaci, kde si ale zapsala 19 bodů. Takže poměrně zásadní bodový příděl. Bojice už v základním parkouru je poměrně rychlá, ale jak jsme říkali, tady to není úplně důležité, tady jde o to vejít se do stanoveného času, který má potom snížení hodnotu 74 vteřin. Je důležité, ale dojít bez chyby. Dvojice točí na poslední tři překážky kurzu 8, 9 a 10 a vypadá to opravdu, že bychom mohli mít dvě jezdkyně se dvěma koňmi na startovní listině dnešního rozeskakování. Sympatika Adamantino a Jana Gračková také bezchybná dvojice, takže i Jana Gračková s oběma koňmi půjde dál, půjde do rozeskakování dnešního finále Amateur Tour. White Lady B a Barbora Juřenová, to je 15. a poslední dvojice základní části dnešního finále Amateur Tour, reprezentují jezdecký klub Šilhéřovice. Prozatím tedy 8 dvojic dokončilo základní parkour bez chyby. Teď je otázkou, zda se mezi ně zařadí i Barbora Juřenová a White Lady B.
a budou tedy devátou startující dvojicí. Dvě jezdkyně už tam mají dva koně, to možná bude pro nás nejsem komplikace, ale přeci jenom trocha čekání v rámci rozeskakování, protože tam jezdci nebo dvojice musí startovat v tom pořadí, jak startovali v základním parkouru, není možné je prohodit. To je možné pouze v případě soutěže s finálem, což byl model soutěže, který jsme viděli třeba včera, soutěž stupně S. Tam do finále postupovala elitní desítka z kola základního. A je to samozřejmě model pohárových soutěží v rámci jednotlivých velkých cen. To ovšem není případ finále Amateur Tour. Zde je to soutěž s rozeskakováním a tak tedy to pořadí se měnit nedá. Ale věnujme se této poslední dvojici, která má před sebou poslední dvě překážky, které jí mohou zabránit ve vstupu do rozeskakování. Devátá bezchybná dvojice, čas 67,22 sekundy. Devět dvojic dokončilo základní parkour bez chyby a půjdou tak do rozeskakování. To se bude odehrávat na překážkách číslo 3, 4, 5, 6A, 6B, 7, 8 a R 12. Ještě jednou tedy 3, 4, 5, 6, A, B, 7, 8 a R 12. V jakém pořadí dvojice odstartují? Jako první půjde Lasy 2 a Dana Pinkavová. Dále pak Klinsmann a Daniela Potyšová, Algema a Jana Gračková. Kvastina s Denisou Škanderovou mají startovní pořadí 4. Jako pátá půjde Pikola Balerina a Dana Čikoňová. Dále pak Airin a Eva Krivá, Kasilas a po druhé Daniela Potyšová, Sympatika Adamantino a Jana Gračková a jako poslední Vajvajdy B a Barbora Juženová. Prvá dvojice bude zvána do kolbiště během dvou maximálně tří minut. V tuto chvíli tady ve Frenštátě probíhá krátká přestavba a ne tak parkouru jako spíš fotobuňky právě pro toto rozeskakování. Čas je zde velmi zásadní veličinou v rámci těchto zkrácených finálů. Ale mám to na co? No a 9 dvojic z té finálové 15, to je poměrně hodně, které dokončili bez chyby a samozřejmě ten boj o příčky nejvyšší v rámci dnešního prvního nedělního finále bude jistě velmi zajímavý, velmi dramatický. Těšme se tedy za zhruba 2-3 minutky, že otevřeme brány právě vyvrcholení dnešního prvního finále a toho finále Amateur Tour. Mějte příjemné nedělní dopoledne.
Takže dámy a pánové, v aréně je vše připraveno k dnešnímu prvnímu rozeskakování. 9 bojů dokončilo základní parkour bez chyby a poprvé se tak o příčku nejvyšší. Jako první půjde Lasy 2 a Dana Pinkavová. Dobře, máme na opravdu ještě tak bráně borců, blíží zahajovací dvojice Lasy 2 a Dana Pinkavová. Ještě jednou trasa hotovou zeskakování. 3, 4, 5, 6 AB, 7, 8 AR, 12. Tam se každopádně rozhodl o tom, kdo bude dalším vítězem v rámci finále Amateur Tour série, která neodmyslitelně už několik sezon patří pod křídla českého skokového poháru. Dana Pinkavová, loňská vítězka toho bodování celoročního v rámci Amateur Tour. Letos vypisovala body v Matnicích a Brně 9-19, potom se odnočila lidového zranění a vrací se tedy na pohárová kloviště. Lasy 2 a Dana Pinkavová. Dvojice, která otevírá dnešního zeskakování. Tak uvidíme. Finále Amateur Tour bývají vždy velmi dramatická. Přeci jenom jestli této série to hodně prožívají. Na své finálové účasti se velmi těší. A mezi ty, řekněme, velmi ctižádostivé patří právě i zahajovací jeskyně Dana Pinkavová. Ale ve Frenštátě se opět rozpršelo, takže opět takovéto podhorské počasí, chvilku déšť, chvilku slunko, to nás dnes asi bude trápit po celý den. Každopádně dvojice je za kombinací 6 A a B, teď ještě 7, 8 a R 12. Prozatím je bez chyby velmi rychlý obrat, byl po té sedmičce. Ale bohužel přichází jedna chyba. Chyba v závěru připisuje dvojice na konto 4 trestné body. Čas 42:35. Posouváme se dál. Dvě jeskyně mají v tomto rozeskakování dva koně. První z nich Daniela Potyšová. Nejprve odstartuje s Valachem Klinsmann. Reprezentují jezdecký klub Mustang. Dramatický hudební podkres vyprovází do tohoto parkouru dvojici Daniela Potyšová a Klinsmann. Aby se ujali vedení, tak si tuto chvíli ještě mohou dovolit, řekněme, luxus jedné chyby. Pak by ten čas musel být maximálně 42:34, ale pokud přijdou bez chyby, tak se každopádně zařadí na první místo běžného pořadí. Ale je to teprve druhá dvojice této finálové devítky. Prozatím bez chyby, ale v takovém, řekl bych, opravdu opatrném tempu postupuje parkourem Daniela Potyšová a už chybuje v kombinaci. Takže řekněme, že bodové příděly se vyrovnávají jako u zahajovací dvojice a půjde o čas. Druhá chyba přichází na poslední překážce kurzu, to znamená, že Klinsmann Daniela Potyšová si odnáší z kolbiště 8 trestných bodů. Čas byl 43,59 setin sekundy. Zmiňoval jsem dvě dvojice, které mají dva koně v tomto rozeskakování. Patří mezi ně i Jana Gračková, sedlák listu Algema a reprezentuje domácí Slovan Frenštát. Domácí dvojice by jistě velmi ráda vystoupala v rámci dnešního programu jako první na nejvyšší stupňu vítězů. Tomu je potřeba dokončit, myslím si, bez chyby. A každopádně v co možná nejkratším čase.
zatím to vychází dvojici Algema a Jana Gračková, ale také to tempo je poměrně opatrné. Jdeme do kombinace, tam chybovala Daniela Potyšová. Jana Gračková je bezchybná, postupuje dál. Překážka číslo 7. Obrat na osmou překážku a potom už pouze ta jedna jediná. R12, ale přichází chyba, takže opět. Zatím jsme neviděli bezchybné rozeskakování. Chyba na předposlední překážce zatěžuje konto domácí dvojice čtyřmi trestnými body. Čas byl nejlepší, 41.56, a řadí tedy domácí dvojici na první místo průběžného pořadí. Startuje čtvrtá dvojice, tento elitní devítky, Kvastina a Denisa Škanderová. Dvojice, která reprezentuje klub Javorov. A ve Frenštátě prší čím dál víc, tak uvidíme, jak velkou komplikací budou právě tyto dešťové kapky, které se snáší na frenštátské kolbiště. Už jsme to zmiňovali, kolbiště ve skvělé kondici. Ty kapky během prodlouženého závodního víkendu mu pouze prospěly. Ale samozřejmě pro diváky to úplně příjemné není. Věnujme se ale dvojici Kvastina a Denisa Škanderová. Prozatím jsou vůbec chybní. Točí na pravou ruku na poslední dvě překážky kurzu. Osmička, tam bylo hodně chyb. A teď tedy poslední překážka, takové rajtování. ...41.47 je čas bezchybný rozeskakování dvojice Kvastina a Denisa Škanderová. Včetně takového rozhodnutí a poslední překážku skoro jako jsme vydali poměrně často ujozahování. Každopádně čas 41.47 řadí dvojice na první místo průběžného pořadí. Piccola Ballerina. Mezitím bez otevřeného kolbiště odstartovala dvojice Piccola Ballerina a Dana Čichoňová, což znamená, že jsou z tohoto rozeskakování vyloučení. A my se posuneme dál startovní listinou. Eva Kryvá a Irene reprezentují jezdecký klub Dante Polánka nad Odrou. Prozatím jedna jediná dvojice dokončila bez chyby a vede průběžné pořadí Kvastina a Denisa Škanderová. Takže ke slovu velmi zásadní měrou přichází čas. Tak bohužel, i to se může stát, že dvojice odstartuje bez zazvonění, bez otevření kolbiště. Samozřejmě to je jednoznačný důvod k jejich vyloučení. To namotivování, možná v některých případech až přemotivování, může být bohužel příčinou takovéto komplikace, která potom samozřejmě hodně mrzí, ale pravidla jsou pouze jedna a sbor rozhodčích musí být v tomto případě samozřejmě jednoznačný a neoblomný. Věnujeme se dvojici Irena Eva Kryvá. Prozatím prochází tímto zkráceným parkourem bez chyby a točí na pravou ruku, ale ten mezičas si myslím, že je o něco horší než v případě té jedné jediné bezchybné dvojice prozatím. Což byla Kvastina v sedle s Denisou Škanderovou. Jejich čas byl 41.47. Chyba na poslední překážce je ohodnocena samozřejmě čtyřmi trestnými body. Čas byl 44.04. Dostáváme se k sedmé dvojici startovní listiny a po druhé vstupuje do rozeskakování Daniela Potyšová. Daniela Potyšová a Kasias 1 reprezentují jezdecký klub Mustang. Samozřejmě, jelikož Daniela Potyšová má této dramatické koncepce dnešního finále amatér Tour 2 koně, tak jí dáme trochu času na přípravu. Tuto chvíli vstupuje do kolbiště Kasias 1 a Daniela Potyšová.
při svém prvním startu zapisovala 8 trestných bodů. Takže pokud chce pomýšlet na příčku nejvyšší, nesmí chybovat a ten maximální čas, který by tuto chvíli zadil na první místo průběžného pořadí, může být 41-46, protože vede Denisa Španderová a Kvastina s časem 41-47. Takže jaká je tajenka, to velmi dobře ví Daniela Potyšová. Jeskyně, která umí být v kolbišti velmi rychlá. Teď je otázka udržet nervy na uzdě, nechybovat. A také první dvě překážky v takovém velmi opatrném tempu. Možná i za kombinací trochu. Tak říkají, přitlačí na pilu Daniela Potyšová. Na distanci za kombinací překážka číslo 7 a teď tedy ten rychlý obrat na pravou ruku. Ale ani tam to tempo asi nebude rychlejší než v případě Denisy Škanderové. Daniela Potyšová a Kasia Sjednaj jsou bezchybní a prozatím jsou nejrychlejší. Jejich čas je 40.12 a to je řadí samozřejmě na první místo průběžného pořadí. Sympatika Adamantino a Jana Gračková. Poslední dvojice startovní listiny dnešního finále Amatér Tour. Domácí dvojice Barbár Slovanu Frenštát. Jana Gračková už také startovala s Kristou Audiema, dokončili s jednou chybou v čase 41.56, takže Jana velmi dobře ví, že pokud chce pomýšlet na stupně vítězů, tak nesmí chybovat. A čas někde okolo 40, možná 1.40 vteřin. Dva koně pro zeskakování, to je jistá výhoda. Jestli mají možnost si přeci jenom ten parkour trošku ošahat, najít skuliny, kde se dá zkrátit, kde se dá nějaká ta desetinka sekundy získat, ale vždy jedno základní pravidlo nechybovat. Jakmile přijde chyba, většinou bývá po nadějích na příčky nejvyšší. A to je případ i dnešního finále Amatér Tour, protože už dvě dvojice byly bezchybné a tak zbývá opravdu hodně málo, ale Jana Gračková a Sympatik Adamantino jsou prozatím bezchybné a rychlé. Ve Frenštátě se v rámci dnešního finále Amatér hodně závodí a chvilky slávy si užívá Jana Gračková, která dokončila bez chyby v čase 39.85 a to jí řadí na první místo průběžného pořadí. Takže maximálně bude tato dvojice na druhém místě, protože do kolbiště vstupuje poslední dvojice dnešního finále Amatér Tour. White Baby a Barbara Juřenová reprezentují jezdeckou klubu Heřovice. Pokud dokončíme chyby v čase maximálně 39.84 zvítězí. Pokud ne, vítězí domácí dvojice Jana Gračková a Sympatika Adamantino. Tak uvidíme. Přeci jenom Jana Gračková hodně přitlačila do kouta, tak říkají, s Barborou Juřenovou. Ta musí hodně pospíchat, aby mohla pomýšlet na příčku nejvyšší. A teď tam přišlo zaváhání. Je rozhodnuto, jisté je, že v dnešním finále Amatér Tour a troufnu si tvrdit, že poprvé ve své kariéře vítězí Jana Gračková. Přemíra snahy, trochu nešťastný nájezd na jednu z překážek, tam zastavení a samozřejmě nejen velký časový posun, ale i 4 trestné body. Takže bohužel dvojice vyloučená pro skok mimo pořadí. I to se může stát. Omyl parkouru vylučuje poslední dvojici White Lady B a Barbara Juřenová. Bohužel i to se může stát. I takové může být finál Amatér Tour. Tak,
Takže dámy a pánové, je dobudováno, dekorováno bude elitní pětice. Dámy a pánové, do arény vstupuje vlastně elitní pětice dnešního finále Amateur Tour. Přivádí je hlavní steward David Hrnčíř. Dámy a pánové, 15 dvojic odstartovalo v základní části dnešního finále Amateur Tour. 9 z nich dokončilo základní parkour bez chyby a tak se probojovali do rozeskakování. Tam po jedné chybě páté místo obsadila dvojice reprezentující jezdecký klub Stará Ves nad Ondřejnicí. Lasy 2 a Dana Pinkalová. Dekorovat se zjevně pokusí hlavní rozhodčí Richard Bauer. A bude po zásluze odměněn. Čtvrté místo vybojovala domácí dvojice, reprezentující Slovan Frenštát, Algema a Jana Gračková. A dostáváme se k elitní trojici. Poprosím tedy elitní trio dam, aby sesedli a přistoupili blíž ke stupňu vítězů. Takže dámy, hračte blíž ke stupínkům slávy. Bronzovou příčku dnes v dnešním finále Amateur Tour vybojovala dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Javorový, Kvastina a Denisa Škanderová. Druhé místo vybojovala dvojice hájící barvy jezdeckého klubu Mustang, Kasilas 1 a Daniela Potyšová. A na stupínek nejvyšší vystoupí domácí, tak říkají dvojice, reprezentující Slovan Frenštát. Sympatika Adamantino a Jana Gračková. V tuto chvíli přichází dekorující. A dříve, než dáme otevřou lahve sektu, tak ke slovu přichází nezbytný fotopost, samozřejmě. Takže ještě jednou elitní trio Jana Gračková, Daniela Potyšová a Denisa Škanderová. A teď ten nepsaný souboj, která z dam bude nejrychlejší v otvírání lahví sektu. Jana, Daniela a nebo Denisa. Jana, kdo by to čekal?
Takže dámy, samozřejmě i my připijeme na vaše zdraví, na váš dnešní sportovní úspěch v rámci finále Amateur Tour. A poprosím vás tedy zpět do sedel. Samozřejmě vítězná dvojice nám zavede všechny ostatní dekorované do čestného kola, které uzavírá dnešní první finále Amateur Tour. Vítězná dvojice Sympatika Adamantino a Jana Gračková. Samozřejmě první čestné kolo patří všem dekorovaným, ale to druhé pouze vítězné dvojici Jana Gračková! Takže máme za sebou dnešní finále Amateur Tour a v pravé poledne otevřeme další nedělní finále frenštátské velké ceny, finále Czech Junior Cupu. Doufejme, že za lepšího počasí. V tuto chvíli se parkour otevírá prohlídce a Jana Gračková se samozřejmě vrátí bezkonně do arény před kameru České televize.